Čaute lidé, já vás vítám u nového videjka. A dneska tady máme nějaký random Minecraft. A natěžíme si tady dřevo, já už jsem předtím hrála, to byl jako úplně první svět. Takže prostě zkoušíme, jo, a už se připojila jsem asi. Takže já se tady zatím natěžím dřevo. A pak asi bych postavila nějaký dům. Nevím, co je to za obtížnost, pak se můžu podívat. Každopádně si tady takhle vezmu tohle opracované dřevo a udělám asi crafting. Pak bych teda postavila ten dům a natěžila udělala si nástroje, natěžila cobblestone a td. Takže teďka si udělám krumpáč, musím si prvně udělat klacky, teďka si můžu udělat dřevěný krumpáč a půjdu najít nějaké cobblestony. Ten crafting to asi nechám, protože mi na nic nebude. Možná tady, jo, tamhle jsou nějaké cobblestony, tak k ním jdu. Kdybych jako žádné cobblestony nenašla, tak bych asi kopala pod sebe, což není úplně zábavný, ale tak nevadí, jelikož jsem tady našla cobblestony, tak to dělat nemusím. Takže já teďka tady jenom se potřebuju k těm cobblestonům nějak dostat a můžu se je vykopat. Udělám si další crafting, jelikož ten jsem tam nechala, protože se mi nechtělo ztrácet čas. Udělám si dřevěné nástroje jako dřevěný krumpáč, sekirku a natěžím si další dřevo. A pak teda asi postavím ten dům a půjdem na nějakou výpravu nebo něco. A doufám, že Lasema se za mnou za chvíli přijde, nebo já půjdu za ní. Každopádně tohle asi bude stačit, tolik cobblestoneů a teďka bych asi měla jít za ní. Lasema si, pojď za mnou. Já tady udělám crafting. Uděláme crafting. Proč mi všichni posílají nějaký Lidl vánoční dárek, vole? Tak uděláme si tady dřevěné nástroje. Takhle si uděláme Takhle si uděláme krumpáč. Lasy. Nebo jak ti mám říkat, prostě fasy. Máš krumpáč nebo ne? Ne, ale pokud chceš Já ti dám dřevěný, jo, abys měla na začátek. Teďka už si ten crafting vezmu sebou, protože mám sekirku, takže to bude trvat jenom pár sekund. A jdu za fasy. Ještě tady asi pokácem strom, ona za mnou za chvíli přijde. A potom bychom asi mohli teda postavit ten dům a zabít nějaké zvířata, aby jsme měli něco na jídlo. Pojď sem, čauec. Čau, ty máš úplně mega skin, pojď sem. Že, to jsem našla. Pojď sem. Hele, pidi slípka. Tady máš ten krump. A já natěžím ještě další dřevo. Skin, co jsem měla předtím, tak jsem nemohla najít. Takže... Jo, tak to je blbý, no. Hele, to se mi taky stalo. Mně prostě zmizel skin, takže já teď musím mít jiný. Každopádně, co mám teď na sobě za skin? Jo, já mám teď tuhle cápečku, já jsem předtím měla jiný. Já jsem měla, hele, já nemám skiny, kámo, bro. Já nemám skiny. Zombík! OK, no nevadí, budu muset najít nový skiny. Mně zmizely skiny, kámo. Mně zmizely skiny, to se mi nelíbí. Zombíci, vůbec jak se jmenuju, jo, jsem tam přihlašená, dobrý. Počkej, jo. Bojí se, zombíčci, bojí se. Pojďte sem, já vás zabiju. Takhle tady není kámen. Bojíte se, nebojíte se. Bojíte se, Nebojí se, oni se nebojí, hej, tak já nevím, oni nechtěli bojovat. Asi nerádi bojují ve vodě. No to je jedno, každopádně, jak jsem říkala, jdu natěžit to dřevo. Ty máš hlad? Já jakoby ne. Nemám ubraný ani jeden hunger. A měla bych asi postavit ten dům, že? Já ani jeden, já to mám jako úplně celý plný. Proto jsem chtěla říct, že já jsem plná. No to je jedno. Převedeme to tady do toho opracovaného dřevíčka. A postavím dům, co ty na to? Pojď, vyber nějaký místo na dům, kde postavíme dům. Jablíčko, hele, mám jabko. Super. Kde seš?
Co tam děláš? Kopeš, těžíš kobl? Že žádný nemám. Sorry, že ruším, ale pokud chcete další taková videa, tak dejte like a nezapomeňte na odběr se zvonečkem, aby vám ta videa neutekla. Užijte si video. Hele, koukni se, jestli mě vidíš, no to je jedno, já půjdu tamhle, tady je taková hora, tak já k ní půjdu, jo, přes vodu, když tak je to. Víš co, počkej, já tam postavím dům, ale prvně si udělám, Takže vyrobíš si nový, nebo ti mám udělat? Já tady mám crafting. Uděláš si? jo. Když tak si udělej i loďku, já jsem si udělala loďku, anebo pojď za mnou a můžeš nasednout ke mně do loďky. Ještě se tady sklidíme kytičku, protože kytičky jsou hezký. Tak pojď. Nasedni do loďky a pojedeme přes vodu a Jo, jinak tady jsou mám takový- červené kytky. Mám nějaký vzít? mám takový pocit, že tam někde možná bude vesnička, vypadá to jako nějaký biom pro vesničku, ale uvidíme, uděláme si tam někde dům, postavíme a asi půjdeme omrknout tu nějakou skálou. Hele, kde seš? Pojď. Ještě sklízám na nějaký červený kytky. Jo, super, tak dělej, ale. Máš ráda červený? Jo, tak jedem. Hele, sezbíráme ten sugarcane, co ty na to? Asi jo, no. Budeš sbírat? Eh, Tak sbírej, budem sbírat. Já se zatím podívám, kdo mi psal. Takhle, vidím tam savanu, což je dobrý, protože další druh dřeva. A o toho náš domeček bude víc krásnější, protože čím víc hezkého dřeva, tak tím lepší bude náš domeček. Ano. Hele, trochu si pospěš. Ještě tady je modrá kytka. Pojď. A nebo můžeme, tamhle je cherry biome. Co je? Dobrý? Hele, já vidím vesničku. Od kdy kytka roste na... Počkej, postavíme si dům tady. Znič tu loďku. Postavíme si dům tady, kámo, to je úplně perfektní. Jak jsem zařvala, to je, tak... Postavíme si dům tady a kolem sebe budeme mít spoustu dobrých biomů. Tam byla kytka na písku rostla, ale jakmile jsem tu kytku zničila, což by se neměla, tak se ten písek celý propadl. Aha. Jo, tak jo. OK. Někde byla ovce. Já tady takhle zničím tu hlínu, aby jsme měli místo na dům. OK. A dostavím to tady někde, kde to chybí. To jsem tam asi mohla nechat, že? Já počkám, až to vyplave na hladinu a pak to sezbírám. Mám takový pocit, že se stmívá. Jo, udělej něco asi. Já tady zatím Kolik máš? zadělám díru přes stack a skoro 2 stacky mám. Já tady zatím zadělám tu díru Všechny potřebné takhle věci. a ještě tady se sbírám tu hlínu ve vodě, dodělám to a začnu stavět dům. Může být? Jo, může. OK. No, stmívá se nebo? Já si vezmu tu loďku. Tak já jdu stavět. A půjdu se kouknout na tu vesničku. Dobrý nápad, jo? A když tak vyber něco. Když by tam bylo něco, co se nám bude hodit, tak to vem. Ale zase je úplně Jo, to jo. jak se to sakra řekne? Prostě jim tam neukradni úplně všechno. Kamo. Mají Já tady zatím postavím farmu taký a je dům. to normální vesnička domová. Tak pak Tady jsem- takhle asi nechám Kovárnu jsem tam neviděla, díru na ale dveře, kdyby tam byla tady kovárna, takhle tak je asi. to fakt dobrý. Takhle bude díra na dveře. Tak. Kamo, to pak zničím, to je jedno. Uděláme to takhle. Takže jsem tady, Hele, jakoby smívá se. Co je to za obtížnost? nevím, ale... Počkej, já se kouknu, co tam je za obtížnost. Těžká. Těžká? Děláš si srandu? Dělej, pojď. Uni.
já tady jdu asi, že skoč sem, Počkej, já udělám dveře. nepotřebuji. No, okay. Já chci dveře. Vesničce. Nebudem krást, prostě si tady uděláme krásné dveře. A tu čestku si měla dát sem, co je v čestce. Hele, to je, víš co, to je jedno. To nějak dáme, hele. Já bych dělala dveře. Ty vole, já jsem se tě lekla. Je úplně... Že je tolik dveří tam. Protože se bych chtěla zničit. A asi střechu nepotřebuje. Můžeš se podívat, jestli tam nejsou třeba nějak. Hele, to nějak uděláme. Nemáš třeba, nezabíjela jsi nějaký ovce? Mám jednu holku. Tak to asi Viděla jsem nic. ještě jednu ovci, ale... Dobré, tak budeme, asi počkáme, až bude den a pak dokončíme všechno, co potřebujeme. Takže zatím čau.